This is Club Bizarre. Už není. Check it out.
telefonuje, tak už máme začít sestavu, než přijde, jo? Tak jedem, a ji překvapíme. 5, 6, 7, 8. V 16. století před Kristem
seslal Bůh na Egypt 10 pohrom, aby Mojžíš odvedl svůj lid do země zaslíbené. Vítejte na palubě letadla společnosti LDC Airlines. Prosíme vás o vypnutí elektronických zařízení. Sedadla uveďte do svislé polohy a připoutejte se prosím. Přejeme příjemný let. Dneska to rozjedem na vašem oblíbeném rádiu Fany následující taneční peckou.